Kutis! Co to je? Ahoj, ahoj! Ahoj, tak pánové. Malej, co nám řekneš? Jsme na stránkách, jak se představíš, vole? Dobrý den, já jsem Ghetto Pimp a chtěl bych vám představit moderní kapelu pro mladý Vomit Electronic. A ty jsi to slyšeli, no? Zdravíme všechny moderní panoušky. Tak díky moc. Moderní hudby. Národního parku. Co bys si vzkazal čtenářům Jahupa? Že dneska počítá moderní muzika pro mladý a každý se prostě o tom musí podle toho zařídit. Tak díky moc. Měl bys nějakou větičku pro čtenáře Jahupa? No, myslím, že jsme to jako hráli dobře, že jsme do toho srdcem, jako půl čase, jako správný rok. půl čase jsme byli dost nervózní, už to vypadalo jako, že to nezvládem, ale myslím, že jsme se... Tady jsme útočit, zajištěný obrany! Díky Kuty, za rozhovor. Vůbec to dost betonoval! Jaký máš pocit z dnešního festiáku, jak to zaří první den? Funguje to moc. Co zítra čekáš, že bude o hodně lepší? Zítra to bude pořádku. Takže zveš další diváky? Samozřejmě. Tak jo. To bohužel.